Ahoj, vítejte u mého nového videa. Tohle to je první, doufám, že z delší řady takových speciálních recenzí, které se nebudou týkat přímo knih ani e-knih, i když jste právě v sekci e-knih. Já bych ráda rozjela novou sérii videí, která se bude týkat čteček. A to proto, že dneska jsem si přinesla tady tenhleten krásný nový pocketbook. Je to tedy ten barevný a ještě jsem ho vůbec nerozbalila, takže si tady spolu uděláme unboxing a podíváme se na moje úplně první pocity, úplně čerstvé. No a protože já jsem dlouholetou uživatelkou Kindlu, tak můžete potom očekávat další videa, ve kterých vám představím hlavní rozdíly těchto dvou platform. Takže pokud hledáte čtečku právě pro sebe, tak doufám, že se vám moje videa budou hodit. Věřím, že jste stejně zvědaví jako já, nebudeme to dále protahovat a jdeme rozbalovat. Vítejte u unboxingu a jdeme na věc. V balení se teda nachází čtečka. A nabíjecí kabel a redukce na sluchátka. Ve spodní části teda máme tlačítko na zapnutí, je tady zdířka pro paměťovou kartu a je tady zdířka pro nabíjecí konektor. Zkusíme čtečku zapnout. A po připojení k Wi-Fi síti, taková klasika, ano, souhlasíme se všemi nastaveními. Čtečka poměrně dobře reaguje, dokonce i ta klávesnice byla na první pokus. Z pochopitelných důvodů vám neukážu svoje domácí heslo. A základní nastavení je teda stejné, jako mají jiné starší pocketbooky. Můžete si tady nastavit e-mail, abyste si mohli posílat přímo z e-mailové schránky e-knihy. Můžete si tady nastavit sdílení s Dropboxem a spoustu dalších užitečných funkcí. Na ukázku jsou tady teda nahrané nějaké knížky. Včetně uživatelského manuálu. Zkusíme ale nejdřív najít nastavení. Jsou tady languages a je tady čeština. Já samozřejmě s angličtinou problém nemám, ale domnívám se, že pro spoustu z vás bude výhoda pocketbooku oproti Kindlu právě to, že se tady dá nastavit čeština, takže to je všechno v pohodě. Tak, koukneme tady na první knížku, kterou nám čtečka nabízí. Jo, tady máme záložku. Zkouším pohyby, na které jsem zvyklá od konkurenčního zařízení, proto pokud vám připadá, že se chovám divně, tak je to přesně z tohoto důvodu. A já si teď zkusím pohrát s nastavením. Tady máme různé možnosti velikosti řádkování. To mám radši víc na volno. Jsou tady různé možnosti nastavení velikosti okrajů, takhle žádné, velké, anebo teda střední. A můžeme si i změnit velikost písma.
Tak, tady dole je tlačítko s domečkem, které nás vrátí zpátky. A teď si zkusíme pohrát s nastavením podsvícení, takže co máme tady nahoře? Tady se dá podsvícení tedy úplně vypnout, zapnout, snížíme jas. A nebo je tady režim automaticky, který nám přizpůsobí úroveň jasu podle okolí, takže tady zkusíme automaticky. Zatím jsem to u čtečky neměla, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Zkusíme tedy synchronizaci s Dropboxem. Tady vidíme standardní přihlašovací okénko, to znamená, pokud už máte svůj účet, dokonce je i trochu vidět, že ty odkazy, ta tlačítka jsou opravdu modrá. Takže sem zadáte svůj e-mail, přihlásíte se a to vám zase neukážu. A klasická situace, Alenka zapomněla svoje heslo. Pane Bože. Takže na třetí pokus jsme tam. A už se mi sem tahají nové knížky. Dobrý, tak tohle musíme objevit. Prostě nějak se mi tam dostaly dvě knihy. A v Dropboxu ve složce Apps se nám objevila složka Dropbox Pocket Book, což je přesně to, co potřebujeme. A tady jsou ony dvě e-knihy, které se mi teď automaticky do té čtečky nahrály. Jde o to, že já jsem tyhle ty dvě e-knihy pořizovala už někdy v minulosti a protože pro svoji mámu jsem taky kupovala pocketbook právě kvůli tomu českému mini, tak díky tady této složce jí můžu velmi snadno nahrávat nové e-knihy. Tohle to teďka zavřené a půjdeme se podívat na to, jak snadno do této čtečky tedy získáme knihu. A já bych ráda vyzkoušela nějaký komiks. Takže máme tady například Jak na internet. Ten teda existuje pouze v PDF-ku. Takže se nám stáhne. A nyní tedy tento komiks Jak na internet přehrajeme do Dropboxu. Posuneme ho do Apps, dáme ho do této složky, tady ho takhle umístíme. A jdeme se podívat, co na to naše čtečka. Tady počkáme, až se synchronizuje samozřejmě. A čtečka si mezi tím dala šlofíka, takže se aspoň můžeme podívat, jak rychle se nám probudí. Právě se uploadoval do Dropboxu onen komiks. A teď čekáme, jak rychle si toho všimne tady čtečka. Dobrá, zkusíme jí trošku pomoct. Dáme synchronizaci. Ano, už si všiml. Teď už to závisí jenom na rychlosti našeho domácího internetu, která je místy dost děsivá. Dobrá, tak jsme se prokousali touto šílenou procedurou a podíváme se na to, jak dopadl náš první komiks. Tak, barvu vidíme. Je tady podpis, takže si můžete zkontrolovat, že jsem si to opravdu zakoupila tak, jak mám.
že se nejedná o nelegální přístup, ale tak je to z plamknih, takže to je asi vidět. Dobrá. Tak. První věc, zůstávají nám tady maličko vidět minulé stránky. Není to nic děsivého, ale všimnete si. Máme tady první barevné obrázky. Barvy vypadají poměrně solidně. A dokonce i v tomto menším formátu je text poměrně dobře čitelný. Tohle vypadá hezky. Dokonce i ta rychlost je dobrá. Tak jo. Teď zkusíme něco víc pro fajnšmekry. A druhou věcí, kterou chci vyzkoušet, je tedy připojit Pocketbook kabelem počítači. Tady tedy dáme režim připojení k PC a jdeme se na to podívat. Tady ve Finderu můžeme vidět, že se nám Pocketbook 633 otevřel jako samostatná disková jednotka, takže tady můžeme se třeba podívat do toho našeho Dropboxového adresáře. Už tady máme komiks, jak na internet, na který jsme se dívali před chvilkou, plus ty další dvě knížky, co se mi tam tak v uvozovkách záhadně sami nahrály. Tak, teďka se jdeme podívat, jakým způsobem můžeme dostat knížky do této například složky čeština, když už jsme u toho. Jaké krásné knížky tady v tomto úžasném EPUB formátu, případně PDF, můžeme získat zadarmo? Ano, ano. Máme tady katalog Městské knihovny v Praze. Je to jenom taková velmi nenápadná reklama. Takže si tady dáme formát e-kniha. A ještě si tady vybereme komiks. Samý Sherlocky Holmesové, tady opět internet. A zkusíme najít něco. Tohle vypadá tak jako nenápadně, zajímavě, jako ne až 2012. Tady probíhala komiksová soutěž, takže potom z těch vítězných komiksů byla utvořena tato antologie. A dáme získat. Tady máme teda pouze PDF. A zkusíme příběh pražské Bible získat PDF. A teď ještě si malinko přihřeju polívčičku na něčem jiným. A to jsou Legendy Koniáše, což je naše aktuální antologie fantasy povídek, která tedy vás má nalákat na to, abyste přišli 19. září na Koniáše. Je to teď asi měsíc nová úžasná knížka. Jedná se o fantasy povídky, většinou fantasy, je tam i nějaké sci-fi a je tam cosi od Pavla Bareše, tak jako na pomezí žánru. Většina těch povídek už dřív vyšla v časopise Pevnost, ale teď poprvé vyšly dohromady v jedné antologii, která je jako e-kniha a tady dokonce máme na výběr více formátů, takže zkusíme EPUB. Tak, teď tady máme ve stahování Legendy Koniáše v EPUBu, máme tady komiks Příběh pražské Bible a Koniáš 2012, toto by měla být PDFka, z nějakého důvodu se nám ztratila koncovka, tak snad to bude fungovat. Teďka teda tohleto všechno vezmeme, posuneme si to hezky sem. Dáme si to, zkusíme služku download, co ona na to. Případně to pak přesuneme, když to nebude fungovat. Tak, a nezapomeneme
naši čtečku bezpečně odpojit neboli v jazyku Maca vysunout. Pardon, já ten termín nevymyslela. A poté, co jsme bezpečně vysunuli, tak vysuneme ještě tuto koncovku a podíváme se na to, co na to naše čtečka. Tak, už vidíme tři nové knihy. Ano, tady tato drobná upomínka na Alenu Tománkovou je přesně to, co jsem chtěla, abyste viděli. A už se nám tady načítá tahle ta krásná obálka, kterou vytvořila Hela Rosová, což je naše dvorní grafička v městské knihovně a ilustrátorka a vůbec. Takže vám tady ukážu legendy Koniáše. Možná. Tak. Vrátíme se kousek zpátky. Ty barvy samozřejmě nejsou tak krásné a zářivé, jako když se na to díváte třeba na tabletu nebo na obrazovce počítače. Navíc teď už je tady kolem i fakt mizerný osvětlení, přece jenom točím v 11 večer. Takže na to koukneme. Jo. Obrázky tady můžeme zvětšovat. A tady nahoře je nějaké nastavení. Takže si můžeme tady i drobně upravovat barevné zobrazení. Dobrá, to nás teď nezajímá, jdeme na rychlost odezvy. Knížku vidíme, tady máme i tlačítko. Tady dole můžete vidět počet stránek, takže na to, kolik tam toho je, se teď momentálně načítá velmi dobře. A tady jsou úžasná slova. Hádejte, kdo je psal. No. Tak jo. Takže tady máme klasický EPUB. A teďka tedy, pardon, opět moje návyky z Kindlu. A fungují nám tady i samozřejmě obsah. Včetně více úrovňových nadpisů, což je úplně super. Tady povídka Jarmily Kašparové, která je na závěr, tak ta je jako jediná nová a tu vám určitě doporučuji vaší pozornosti, protože byť je to magický svět a věci, které tam potkáte, jsou jenom úplně náhodou podobné tomu, co můžete zažít opravdu v knihovně, tak je to prostě legrace. Takže, rejlonky autorů, to si přečtete všechno, až tu knížku stáhnete. Takže zkusíme se zpátky dostat přes šipku, tak jak jsem zvyklá z Kindlu, to funguje skvěle. Tak jo, teďka se teda podíváme na to, jak dopadly komiksy. Máme tady Koniáše na konci světa, ten je takhle na šířku. Takže zkusíme vymyslet. Ano, máme tady otočení. Takže to dáme takhle. Haha. Odezva v tomhle případě je teda, řekněme, zhruba půl vteřiny, což vzhledem k tomu,
jaký je to grafický výmysl, vůbec není špatný. Tak jo, to bychom měli, teď se zkusíme vrátit a zkusíme to tady domečkem. A třetí novou knihou je tedy Příběh pražské Bible. Tak. Teď si zase musíme otočit zpátky. Automaticky dáme on, co to provede. Tak, tady se dostáváme k tomu, že písmo je opravdu maličké, zblízka se to dá přečíst, ale tím, že je to PDF-ko, tak možná využijete funkce posouvání a zvětšování. Aha, tak teď jsme, koukám, čtečku trošku zahltili, nicméně pohyb dvěma prsty, tak jak znáte z tabletu, funguje. Ale s tím posunem už to není tak slavný. Tak. Této konkrétní knížky je teda potřeba číst opravdu hodně zblízka. Nicméně vykreslení barev je ne tak zářivé jako na monitoru počítače, tabletu a podobně, ale na čtečku a e-ink paper jakože je fakt boží. Zhruba o hodinu a půl později a několik různých neúspěšných pokusů, které vám ukážu v některém z příštích videí, povím vám o tom víc. Musím zkonstatovat, že pro EPUBy, PDFka a barevná zobrazení je to pecka, je to bomba. Jsou tam ale věci, které pořád u Kindlu si myslím, že jsou lepší. Každopádně o tom si povíme v některém z příštích videí, takže pokud vás zajímá víc o mém výběru čteček a jejich srovnání, tak určitě nezapomeňte dát odběr a uvidíme se někdy příště u dalšího videa. Tak jo, ahoj!